Byli jsme kolem 7. hodiny povoláni k požáru průmyslové haly v obci Alojzov. V době našeho příjezdu byla hala ve druhé fázi požáru, znamená celá zachvácená plamenem. My jsme jako první začali chránit tady okolní budovy areálu, aby se požár nerozšířil. Později jsme začali zasahovat v budově. Díky tomu, že to je ocelová budova, tak ten přístup byl omezen, hrozilo zřícení. Navíc tady ještě došlo k výbuchu tlakové láhve na acetylén, to znamená, ještě tím to bylo zkomplikováno. Postupně se podařilo požár uhasit a v tuto chvíli v podstatě je provedena likvidace a dohlídáváme požářiště, aby nedošlo k dalšímu požáru. Majitel předběžně stanovil škodu na 80 milionů korun, jednalo se o nový objekt a uchráněné hodnoty předpokládáme na 50 milionů korun, které jsou především v uchráněných okolních budovách a uskladněném materiálu v okolí hořící budovy.